fire, burn the fire again. Help our souls tonight, we are losing this fight. Oh, help our souls tonight, is no one. Takže ahoj, já jsem Morlox a je tady po dlouhý době další video ze Steefcraftu. Jelikož jsem říkal, že tuhle sérii natáčet nebudu, nebo že ji na chvíli pozastavím, tak se zrovna teď nudím a mám čas, tak jsem se rozhodl natočit další video, další díl. A co se týče téhle série, tak bude opravdu omezená, spíš si najdu nějaký server, kde bych začal. A začal bych tam novou sérii, protože tady vlastně všechno už mám, dá se říct, udělaný. Sice tady mám nějaký úkoly, který si dneska uděláme, ale i tak našel jsem si jeden fajn server, kde bych mohl začít natáčet. Je to takový na vážkách, ještě vůbec nevím, jestli se to vůbec podaří a zadaří, ale doufám, že to budete brát s nadhledem a že vám novej survival prostě nebude vadit, i když bylo hodně komentářů, že ty servery střídám strašně, ale já na to vždycky odpovím tak, že prostě, když se mi to tam nelíbí, tak tam nebudu hrát, ale teď jsem našel opravdu jeden fajn server, nebudu ho tady zmiňovat, ale je to už starý server, asi 3 roky na Minecraft scéně, takže už nějaká kvalita tam je. A co se týče dalších věcí, tak ten server vypadá fakt fajn, ale první věc je, jak jsem tam hned přišel, že jsem se ani nemohl registrovat, protože můj účet Morlox330 už tam je zaregistrovaný, takže teď to domlouvám s majitelem, který se mi ještě neozval, ale přijal jsem si ho teprve před chvílí, než jsem začal natáčet. Takže doufám, že se mi ozve. A co jsem tam koukal, to tam mají i youtubera, nevím, jestli se o to místo budu ucházet, ale pokud bych dostal šanci, tak bych to server určitě natáčel, takže doufám, jak to vyjde. A pokusím se z toho serveru to naplánovat na nový rok, aby prostě vyšla nějaká novoroční série, a která by byla taková slíbená, že bych tam opravdu natáčel a nevykašlal, to je to slovo. Takže bych si dal taky novoroční předsevzetí, že bych na tom serveru opravdu natáčel, uvidím, jak to vyjde. Jsem fakt na sebe zvědavý, jestli to vůbec dodržím, ale doufám, že ano. Sklidíme si tady celou farmu, budeme si kouknout na ty úkoly, které dneska doděláme, ale bude se to asi točit okolo naší zahrady, všechno. Jsem strašně rád, že i po té době, co jsem sem přišel, tak jsou tady prostě lidi, co mě pozdravili, úplně strašný nával. Napíšu to prostě vždycky jednou, že čau, a nemůžu psát opravdu každému z vás, co jste mi tady napsali dneska. Ale určitě vás zdravím všechny a jsem rád, že jste na mě nezapomněli o tu dobu, co jsem tady nebyl. A musíme najít, kde se to tady dává. Protože já to mám strašný bordel. Ale my se vrhneme na ten dnešní úkol, a to bude ve věži udělat další žebřík, tak to jo, uděláme teď, ve věži udělat další žebřík. Já tady mám ještě svoje hlavy, 32x, ty bych potom rozdal jako na štědrý den, tudíž bych to udělal tak, že mi do komentářů napište váš nick na serveru, na steefcraft.cz, a nebo prostě napište prostě nick, a pokud tady já budu zrovna, tak vám tu hlavu předám prostě jako takový vánoční dárek, můžete si mě dát do sbírky hlav nebo něco podobného. A potom zvlášť bych tady udělal soutěž o 16 želatin, tady dostane jeden 18 želatin a i k tomu bych prostě přibal moji hlavu. Takže to by byla taková soutěž, udělám asi ještě na to nějaký speciální video, opravdu pro jenom ty, co hrajou na Steefcraftu. A bylo by to fajn, pokud tady hrajete, tak abyste se přihlásili, nebo já to řekl blbě. Nechci, aby se tady přihlásil někdo, kdo na tom serveru nehraje, opravdu pro ty lidi, co
tady na tom serveru hrajou a třeba se tady teprve jako rozjeli, ale už třeba dejme tomu ten týden hrajou. To by bylo opravdu fajn, kdyby se někdo přihlásil, doufám, že jo. Žebřík se dělá furt stejně naštěstí, já nevím, kolik ho budu potřebovat, že jo. Vůbec netuším, zkusím jenom takhle 9, žebříků to je moc, teda to je málo. 12 žebříků bude asi stačit. Takže bych takhle tu svoji lomeno EC rozdal vám, společně s mýma hlavama, už jsem to kolikrát dělal, tady ty hlavy mi právě zbyly, takže bych vám je potom rozdal. Ten žebřík se má udělat tady. To asi nebude stačit, řekl bych. Bude. Nice. Tak. Výborně. A tady ještě jeden plotík nám tady chybí. Hned si ho půjdeme udělat. Jinak koukněte se určitě na informačky, na mobilní informačky, které teď dělám, protože tam vlastně říkám všechny informace do jednoho videa a vždycky je to rozdělený prostě na tu informaci, nebo tam jsou dvě informace, ale určitě se koukněte, protože opravdu jsem tu, byl tady tátel, já jsem to musel vypnout, jo, spíš pozastavit, ale zatím jsem tady zkoušel, jak se vůbec ten plot kraftí, protože jsem vůbec nevěděl, jak se kraftí plot. A co se týče po Vánocích budu mít nejspíš webkameru, kterou bych dával do videí. Bude to nějaká Full HD webkamera za nějakých 600, tuším, že byla na Alze. Je to v té druhé informačce, to je napsaný, odkaz přímo na tu kameru. Recenze jsou strašně dobrý, takže si myslím, že i ta kamera bude dobrý. Bude dobrý. Čiština, tyhle level, základka. Bude dobrá. Protože tam opravdu na to byly slušný ohlasy a proto jsem si tu kamerku vybral. Takže doufám, že bude taková, jak oni píšou. Tady máme nějakou bordel truhlu, si tady z toho uděláme bordel truhlu klidně. Nevím, jak je to s tím obchodem, ten obchod jsem vůbec ještě jako nějak nezačal, protože jsem tady nehrál, to za prvý jsem tady nehrál. Na půpředělák barák do Andesitu, pokácet jungle strom v zahradě. Takže to si teď dáme za úkol, protože já jsem tady vůbec nehrál, já jsem na svém serveru a do toho jsem ten Minecraft ani tak moc nehrál, protože hodně streamuju a podobně. A taky mě tady překvapilo pár lidí, teď mi tady napsala jeden hráč, který se zeptá na to, jestli bude stream. Tak streamy jsou už normálně ohlášený a máte to na Twitchi v programu pod tím videem. I když jsem offline, můžete to čeknout a kouknout se, jestli vůbec streamuju. Takže na tyhle otázky vám budu posílat vždycky to informační video, abyste se na to koukli a sami se koukli i na ten program. Takže od teď vám nebudu říkat, kdy bude stream. Ono si to i je lehký zapamatovat, že většinou streamuju od 3 hodin. A taky, že nestreamuju úterý, čtvrtek a neděli. Myslím, že tady ty 3 dny se dají zapamatovat, takže už se mě nemusíte ptát na to, kdy bude stream. Prostě stream bude vždycky v těch dnech, co streamuju. Takže to bude pondělí, středa, pátek a sobota. Tady ty dny streamuju na mém Twitch kanále www.twitch.tv/jt, jakože YT Morlocks, jako YouTube Morlocks. A když tam dáte follow, tak vám to vlastně vyskočí i v direktory na Twitchi, že zrovna streamuju, takže vám to opravdu neunikne. Tak, tenhle stranu jsme skáceli docela rychle, no hlavně, že tady to je efficiency, že jo? Tak to je asi jasný. Tady ty kytičky bych taky tady odstranil a nechal bych tady opravdu jenom trávu, by mi to asi přišlo úplně nejlepší. A musíme sehnat cihly, anebo tady ty sleby. Tady ty sleby, já vím, že se to dělá. Tady to je von a tady to je andezit, tuším. Protože ono to vypadá stejně, jako kdybyste vzali tady ten slab a ještě na to dali druhý slab, tak ono to vypadá, dá se říct, stejně. Ale jelikož je to andezit, tak jsem přišel na to, že to je andezit. Tak se to tady udělá. Tady normálně bude tráva. Tady bude normálně tráva, tady místo těch dřevěných těch. A tamto okolo bude andezit. A ještě jsme tam vlastně měli úkol. Tam bude vlastně úkol
ohledně to, kde mám borda truhlu. Ohledně teda toho obchodu nevím. Fakt netuším, jak to bude. Fakt netuším. Mám tady někde hlínu, tady mám. Tak, jdeme to teda udělat. Já jsem mohl vzít i vlastně, že jo, andezit. Já jsem mohl vzít andezit, že jo, rovnou, ale já nevím, kde ho mám, ten andezit. To je stone. Tady. Andezit. Protože já na přestavu, ale já možná mám tam nahoře, ne? Já právě nejsem si jistý, opravdu. Že tady mám, že jo, ale já nevím, jestli tady byl andezit. Tady potom mě andezit nebyl, tady jenom granit. Tady je totiž od Ježíši Kriste. Od Iron Clyde, prostě od Irona, já neumím vyslovit jeho nick, mám prostě tady všechno vlastně, všechno tady. Ale andezit tady nemám, no. Teď dneska tu zahradu asi předělávat nebudeme, protože nemáme andezit. Tady taky není andezit. A tady nikde ho vlastně vzít nemůžu, protože tady jinde andezit nemám navíc. Pokusíme se kouknout tady do okolí, jestli tady někde andezit mám, ale myslím si, že... No, někam jsem se prokopal dokonce. Dokonce jsem se někam prokopal. Tak, tady se to takhle zadělá a ještě budu přemýšlet o tom, kde vlastně bude tady ten krb. A ještě jak bychom se vrátili k té nové sérii, kterou chci plánovat na začátku roku, tak tady vlastně jde o to, že vlastně už mám barák, mám věci, mám všechno, takže se vlastně jedná o nějaký designový serepetičky, který prostě můžu natáčet jednou za čas. A jelikož tady nejsou vlastně, prostě už to není Stevie Craft jako byl. A to prostě se podepsalo na téhle sérii taky, že už taky to nebude série jako dřív, tak musím vymyslet něco nového, protože já normálně Minecraft sérii aktivní nemám, takže já musím vymyslet aktivní sérii a právě se naskytla ta možnost, jsem listoval na CzechCraftu, na portálu, kde jsou vlastně Minecraft servery, jsem listoval a našel jsem právě ten server, takže mě to napadlo, že když už se chystá vlastně ten nový rok, 2016, tak udělat nějakou aktivní sérii za vlastně tu Stevecraft sérii, protože víte, že já jsem říkal na streamech, že ze svého serveru natáčet nebudu, že to prostě budu hrát, na svém serveru budu hrát jakože za kamerou, s kámošema, anebo na streamech. To zatím dodržím, na každém streamu jsme na Morlocks fan serveru, ne třeba celý stream, ale jsme tam chvílu. A le zatím netočím z něho. Ani točit nebudu, protože prostě chci udělat propagaci nějakému dalšímu serveru třeba, který teda už je trošičku rozjetý a je 3 roky na Minecraft scéně, takže asi nějakou propagaci už nepotřebuje nějak extra. Tady máme ten andezit. Ale i tak, jo, Dotorebum, to je, od toho jsem vlastně dostal ty bloky, takže mu moc krát díky a taky vlastně mi dal 1 milion, to jste viděli taky na streamu. No a takže na ten nový rok prostě čekejte nějakou sérii z jiného serveru, kde prostě začneme od znova a budu to brát trošičku jinak, tu sérii, nebo je to klasický survival, ale pojal bych to prostě jinak, tu sérii. A hlavně, už to je nějaký dobrý meč, a hlavně bych to moc neuspěchal, takže by ta série byla aktivní, ale v tom jednom dílu bychom si prostě dali omezený čas na hraní, dejme tomu, že by to bylo 15-minutový videa, není to nic dlouhýho, ale ani nic krátkýho, takže třeba jeden díl by byl 15-minutový, třeba i menší, opravdu bych se to stopoval, byla by tam i ta webkamera, kterou si teď pořídím. Ta webkamera se samozřejmě objeví i na streamech. A za druhé by vlastně těch 15 minut opravdu bychom tam nedělali toho tolik, aby prostě ta série nebyla
úplně rychle pryč zase, aby zase ta série nebyla u konce tím stylem, že už všechno budeme mít hotový. Takže opravdu bych si na té sérii dal záležet a trošku bych ji vzal vážně a doufám, že mi ten účet vlastně na tom serveru vrátí. Očividně se jednalo o nějakýho tapeka, co se prostě registroval přes můj účet a chtěl prostě mít můj skin nebo něco podobného a proto se registroval za můj účet. Tak, máme tady Andezit, ale očividně z toho musíme udělat nějaký polished Andezit, pokud se nepletu. A pokud se nepletu, tak se dělá zase takhle. Ano, polished Andezit, to je on. Tenhle potřebujeme. A jsem teda zvědavý, jak to dopadne. Uvidíme. Samozřejmě ta webkamera, doufám, že se někdo ozve skrz overlay ohledně toho, že bych potřeboval nový overlay vlastně na streamy, který by byl i s nějakou kolonkou na webkamery. Dále to chci udělat ty streamy úplně jinak, tím stylem, že vždycky jste vlastně viděli overlay a do toho v tom overlay i hru. Většinou tam byly i nějaký texty, takže vlastně tu hru jste skoro neviděli. Teď to bude tím stylem, že prostě bude připravená herní scéna, kde nebude tenhle overlay, bude tam prostě jenom třeba TeamSpeak a ty donatři, ale jinak prostě to bude zbytek hra, jenom hra. Jo, abyste prostě viděli celou hru, abyste měli nějaký požitek z té hry, takže to opravdu bude jenom takhle. A normální overlay udělám si svoje templaty, ale poprosím, bude nějaký taky speciální video ohledně toho, jestli by mi někdo neudělal právě grafiku na stream. Ale jako svoje miniatury, jako pauza a tak, by jsem si udělal svoje, protože nechci nějak něco extra prostě. Pokud se někdo ozve do těch Vánoc na to, že by mi někdo udělal grafiku, tak by byl moc rád. A samozřejmě potom bych ho sdílel různě a podobně, aby taky vlastně za to něco on měl, ale určitě za to nechci platit, takže nebudu hledat nějaký placený designéry, prostě ty, co je to baví a mají zrovna čas udělat nějakou grafiku. Tak, tady by se teda měli hotový krb, takhle by to mělo nějak, aspoň jsem to udělal tím stylem, aby to taky trošku vypadalo. A tady vlastně bude netherrack a tady ještě okolo toho vlastně bude, tady ještě okolo toho budou vlastně mřížky, aby se tam vlastně do toho nikdo nemohl dostat, to bude taky jenom designová srepetička. A to by teda asi takhle vypadalo ten náš krb, co tady bude. Tady udělám nějaký posezeníčko, nějaký židličky, stoleček a tady vlastně bude hlavně ten krb. Takže si myslím, že to teď vypadá o hodně líp než s tím stromem. A je tady takový jako víc místa, je to takový víc přírodnější. To by teda bylo všechno z dnešního Let's Play ze StaveCraftu. Doufám, že se vám aspoň trochu líbil a jste rádi, že takhle jsme si zpříjemnili předvánoční čas taky kapkou StaveCraftu. Pokud zase dlouho nevyjde video, tak se omlouvám, ale opravdu tohle bude hodně omezená série a budu tady hrát jenom, když budu mít čas a náladu. A něco tady doděláme. OK, to by teda bylo všechno, díky za zhlédnutí, mějte se krásně a u dalšího videa či streamu se na vás budu těšit, mějte se a ahoj.